pojďte se s námi opět vydat na cestu. Pojďte se podívat na Azurové pobřeží, do Monaka, Nice, na Renoirovo muzeum. Pojďte se s námi podívat na krásy Azurového pobřeží. Pojďte se podívat na kaňon Verdonu, nejhlubší kaňon Evropy. Pojďte se s námi podívat na krásy a dobroty, které nabízí Provence. A pojďte s námi, alespoň virtuálně, ochutnat vynikající vína do údolí řeky Rhôny. Pojďte s námi navštívit cedrový les a nebo starobylé město Avignon. Pojďte si s námi užít letní Francii. Přátelé, je to tady, nastala nejkrásnější část roku a to je dovolená. Vyrážíme do Francie, k moři a na víno. Máme zbaleno, všelijak, jenom ne úsporně. Nevím, jestli někam dáme nějaké víno, nevím, kam ho naložit. V Rakousku na dálnici před Vídní. Dneska máme za cíl dojet do Udine, což je v Itálii hned za Alpami. Tak doufám, že tam dojedeme do 10 do večera, aby jsme přišli na ubytování trošku jako lidi. Tak šťastnou cestu. Tak jsme na dálnici u Vídně. Tak zácpička tu trochu je, ale nestojí to, pomalu to jede. Tak uvidíme, za jak dlouho to projedeme. Tak po půl hodině poskakování jsme se teprve dostali na most přes Dunaj. No, žádný zázrak, ale teď to vypadá zase, že to trošku jede. No a za mostem už se to rozjelo a máme Vídeň úspěšně za sebou. Tak jsme tam strávili něco přes hodinu, ale teď už to snad pojede. Zácpě, která nás potkala ve Vídni, jsme k jezeru Wörthersee u Klagenfurtu dorazili až úplně za soumraku. Ale vzduch má stále 27 stupňů a já myslím, že voda bude taky ještě teplá. Přátelé, nakonec jsme přece jenom kolem 11. večer dojeli do Udine na naše první ubytování. Na benzince jsme si koupili kvalitní italské Barolo a náš kulturně vinařský výlet můžeme důstojně zahájit. Tak Stáničko, na zdraví. Na zdraví. Paráda. Jinak o Barolu jste už určitě slyšeli. Je to z italské odrůdy Nebbiolo. Je to jedno z nejlepších italských vín. Na to, že z benzinky, ročník 2020, 14,90 €. Mohlo by být vychlazenější. Venku je pořád ještě 28 stupňů, tady může být tak 30 v tom pokoji.
I víc. Ale až zasnem, tak si otevřeme dveře balkonový, aby jsme si tu trošku vychladili a budeme při těch 28 spát. A ráno pojedeme dál. Tak přátelé, na náš výlet a na vás. Na zdraví. Na zdraví. Přátelé, tak dobré ráno z Udine. A jdeme se v Udine podívat na trhy. Pořídit si něco dobrého k snídani. A jedeme po dálnici, teď jsme poblíž Latisány. Je tu docela hustý provoz, moc to nejede. Já doufám, že tady většina lidí sjede směr Bibiony a podobná letní střediska a že dál nás snad pojede trošku míň. Na ní. Dai, metti la musica dance, che tremano i vetri di casa. E la sente, la sente, la sente, anche un parente di giù. Tanto domani non lavoro e dormo tutto il giorno. Ciao, che fai? Quanto stai? Qui a Milano, ma se ci scopre tu sei un uomo morto. Sono d'accordo, non glielo diciamo. Dove si balla? Ho 40 anni ed ho ancora fame. Io non parlo col mio cane ma c'è un bel legame. E sto anche vedendo una, sono già 3 sere. Per ora mangiamo assieme ma promette bene, non si può fare la storia. Jsme na dálničním odpočívadle kousek za Veronou a slyšíte ten koncert? Ano. To kamarádky. Cikány. Cikány. Krávy. Tak co to máme dobrého? Máme výborné broskvičky z ranního trhu z Udine. Použijeme užitkovou vodu, zakropíme, očistíme, vrátíme se ke stolečku A sníme. a servírujeme
jako v lepší společnosti. Ham. A na dálničním odpočívadle je i hřiště pro pejsky, aby se mohli proběhnout a přitom, aby neutekli. Dobrý nápad. A klesáme do Janova a před námi se objeví moře. Felicità e tenersi per mano, andare lontano, la felicità e il tuo sguardo innocente in mezzo alla gente, la felicità e restare vicini come bambini, la felicità, felicità, felicità è un cuscino di piume, l'acqua del fiume che passa e che va e la pioggia che scende dietro le tende, la felicità e abbassare la luce per fare pace, la felicità, felicità, felicità è un bicchiere di vino con un panino, la felicità e lasciato il biglietto dentro al cassetto, la felicità e cantare a due voci quanto mi piace, la felicità, felicità senti nell'aria. Tak přátelé, po takřka celodenním cestování jsme dojeli do Monaka. Monaco. 28 degrés à l'ombre. C'est fou. C'est trop. On est tout seul au monde. Tout est bleu. Tout est beau. Tu fermes un peu les yeux. Le soleil est si haut. Je caresse tes jambes. Mes mains brûlent ta peau. On est bien. Stání, jaký to bylo v té vodě? Takovýhle mám varhany. A jaká byla voda? Jako kafičko. Teď jsme se ocitli ve vesnici Laže, nedaleko Nice, kousek nad Monakem, kde se nachází poutní kostel s klášterem. Místu se taky někdy přezdívá Malé Lurdy. A to prostě proto, že se tu dějí zázraky. Tady ten olivový strom už asi taky bude něco pamatovat.
Přátelé, jsme na náměstí v Nice. Dans le sable doré, vers levé prêt à danser. Palmier, cocktail, bonne humeur. La Méditerranée dans le cœur. Chaleur, éclat de rire sans fin. On vit la vie sous le ciel marin. Le DJ lance, la nuit s'enflamme. Tout le monde chante, lève son âme sur la côte d'Azur. Danse jusqu'au lever du jour sur la côte d'Azur. La fête s'allume, c'est l'aventure. Na nábřeží v Nice zrovna probíhá závod o železného muže. Takže nábřeží je zavřené, trošku jsme měli problém vůbec se dostat k nějakému parkovišti. No a teď se nemůžeme dostat na pobřeží moře. Za náma je ohrada a za ní jezdí cyklisti. Ano, dál cesta nevede, ale železní muži jedou. Ty palmy mi tady přijdou fakt parádní. A tady borci nechají kolo a dál půjdou plavat. A podařilo se nám dostat se i na pláž v Nice. Takže tohle je azurové pobřeží. Tak a dali jsme si mušle a vypadají takhle krásně. Tak dobrou chuť, stání. Dobrý? Táni, tak jaké byly mušle? Mušle byly jedle. Justiční palác. Myčka na děcka funguje perfektně. A ze země tu vylezla příšera. Jdeš se taky vykoupat? Přátelé, teď jsme se přesunuli do Renoirova muzea. Je to trochu jako v muzeu Járy Cimrmana. Tady mistr spal. Jako by si mistr jenom odskočil.
Přátelé, dojeli jsme do kempu v Cavalier, kde máme rezervaci na 5 nocí a budeme tady stavět stan. Přijeli jsme trochu pozdě, recepce zavírala v 19 hodin, ale paní byla hodná, zavolala nám do auta, že nám na recepci nechává obálku s plánkem a s instrukcemi. Měli jsme objednané místo v ledničce, tak to vyřešili tak, že nám sem hodili celou ledničku. Takhle nás na našem místě čeká celá lednička. A protože vím, že diváci jsou bez výjimky trochu škodolibí, tak teď přijde ta největší sranda, kdy budeme se Stáňou stavět stan. A my vám to ukážeme. Takže natočím timelapse o tom, jak jsme stavěli stan. Přátelé, stan už stojí. No, postavili jsme ho trošku naopak, takže ten východ z něho vede do těch oleandrů, ten hlavní východ, no tak stane se. A teď zbývá nafouknout nafukovačky, protože kamera stojí na střeše auta a já nafukuju na střeše, tak musím tu kamerku teď přestěhovat. Takže zábava pokračuje. Stan je postavený, matrace je nafoukaná, teda obě. No a já jdu vypnout kameru, ať se můžeme začít rekreovat. Ani, jak se ti líbí tento způsob rekreace? Obzvlášť. Přátelé, vlezli jsme do takového normálního vesnického Carrefouru. Takhle nějak vypadá, a teď moment, jenom tak nahlídneme doprava, abyste viděli, že to neodehrává všechno jenom na jedné straně. Takhle nějak vypadá prostě nabídka snů. Tady parádní růžová vína z Provence. A kdybyste snad měli pocit, že je potřeba ještě šumivá vína nebo šampaňská, no tak to se tady taky najde. Ale my se Stáničkou už máme víno z Provence vybrané. Včera jsme ho ochutnali a bylo excelentní. Tak a zkoušíme první grilovačku na grilu z Decathlona. To má takový ovládání. No uvidíme, co se povede. Ale začíná to vypadat dobře. Co myslíš? Tak takhle vypadá naše ráno, tak říkajíc po boji.
po včerejším grilování. Grill ještě není uklizený, protože jsme ho večer umyli a musel uschnout. Stan máme celou noc takhle otevřený, protože celou noc bylo 28 stupňů. A sluníčko už se dere a cikády už zpívají své koncerty. Nový den začal. Tak takhle nějak vypadá naše snídaně. Že, Stáničko? A aby byla snídaně úplná, tak připijeme na zdraví všem našim přátelům. Kamarádům. Přátelé, aby jsme se jenom neváleli v kempu, nepili ta červená vína a růžová a nekoupali se jenom pasivně v moři, ale to se nám všechno líbí, že? Tak jdeme, kam jdeme? Dopředu. Ono se tady v podstatě nic jiného dělat nedá v tom mícu. Ano, je trochu teplo, ale my jdeme na túru. Bacha cyklista. Jde po nás. A uměla poděkovat paní. Byla hodná. Bacha, ještě jede jeden. Tady jsou obzvlášť. A my jdeme na procházku do přírody. Namazal jsem se. A co ty, Stáničko? Já jsem se taky namazala. Zvenku nebo zevnitř? Oboj strany. Tak, Stáničko, a před náma je tunel. Víš, kde se ten tunel tady vzal? Prostě ho tady někdo postavil. To je bývalý železniční tunel. Teď je z něho takováhle stezka. Tak co, Stáničko, bojíš se? Jako vždycky. Ale oni tady udělali krásné osvětlení, vidíš to? No, mám sluneční brýle, tak si je budu muset asi sundat. A je tady krásný asfalt, jako tunel dobrý a schladíme se tu. No, na to se opravdu těším. Má to tady jeden zásadní bonus, je tu krásný chládek. Jo, a nesvítí to sluníčko, pálivé. Kolo rovno hovno, jak se to rýmuje. Kolo jelo rovno, rovno přes to hovno. Kolo rovno hovno, jak se to rýmuje. Bonjour. Tak chvilku jsem teď hledal, kde mám chcíplou kočku. Prošátranával jsem kapsy, abych zjistil, že ji mám tady. No tak našla se. A taky jsem zjistil, že asi jdeme trochu špatně, protože vila, kam míříme, je tady na kopci. A asi jsme to trochu přešli. Parádní oleandrová álej. A cesta začala být trošku příkřejší. Naprosto úžasná kozí stezka. Cikády tu zpívají svůj koncert, motýlci tu lítají. A doleva ty výhledy. No a dál se nedostanem. Je to zamčené na řetěz. Villa Fontaine, vypínající se na skále nad mořem. To byl náš původní cíl. Jaká byla procházka? Procházka byla kouzelná, krásné stoupání, nádherné výhledy
ale cíl nám zůstal nedosažen, protože bylo zamčeno. A tak se nám podařilo dostat tak trochu do pasti. Přišli jsme druhou stranou k autu, ale v cestě máme tohle. Ano, auto je tady, ale jak se tam dostaneme, to zatím nevíme. Tak se musíme vrátit nahoru a zkusit se nějak dostat ven jinudy. Tak nakonec jsme museli zvolit poněkud netradiční způsob Ústupu. Já ti jdu hned pomoct. No je to sice dál, ale za to horší cestou. No pojďme si vysvětlit, co se teda vlastně stalo. Takže vylezli jsme na kopec, chtěli jsme navštívit tu vilu s krásným výhledem. Jenomže branka u vily byla zavřená. Tak jsme slezli cestičkou dolů k domu Národního parku. A tam jsme se dozvěděli, že Národní park je zavřený, protože probíhá zrovna výměna expozic. Tak jsme slezli po cestě dolů, kde bylo naše auto, ale za bránou, která byla jak brána do pevnosti. A tam se to fakt přelézt nedalo. Tak jsme vylezli znova nahoru a pokusili se domluvit, ať nás pustí ven. Paní říkala, že nám za 5 minut otevře horní bránu. No, 5 minut se nám tam čekat nechtělo, protože tuhle bránu jsme přelíst tak nějak dokázali. Protože byla na zámek, kdo by ji otevřel. Ale odsud vede dlouhá cesta po asfaltce s hustým provozem zpátky k autu. No a tak se tu procházíme. Tak po 3/4 hodině ostré chůze jsme zase tady. Jen na druhé straně brány. No tak byla to taková hezká procházka. Merci. Tak Stáničko, jaký je to víno? Vínečko je úplně luxusní. Tak Stáničko, co pak to máš dobrého? Kus masa, bodré. Má to nádherně. A mám taky dobré věci. Tak dobrou chuť. Přátelé, a takhle má vypadat prázdný talíř po jídle. A půjdeme se podívat do Středomořské botanické zahrady. A rovnou z balkónku se vyjde a člověk vidí tohle. Vevnitř ve vstupní budově se promítá krátké video, v kterém jsme se dozvěděli, že na tomto místě je naprosto unikátní klima, díky kterému se zde daří rostlinám z celého světa.
z Kalifornie, z Brazílie, z Nového Zélandu. Prostě zdejší klima je pro rostliny unikátní tím, že je naprosto univerzální. Toto je vila původních majitelů zahrad. Ovšem tady ty výhledy na Středozemní moře, ty jsou naprosto famózní. Jo, ten výhled stojí za to. A ještě půjdeme na druhou stranu. Podívejte. Tady je to taky krásné. Tady to jsou bambusy, že? No a přátelé, takhle potom vypadá ten talíř na závěr. Meruňkový pohár Kafíčko. se zmrzlinou. Ale to je přece frňákovník. Tak přátelé, a teď z krevet šedých vyrobíme krevety červené. Všem pokud je spálím, tak z nich budou krevety černé. Takže jdu přestat natáčet, jdu je rychle otočit. Tak zatím se to vyvíjí celkem dobře. Pojďme se teď trošku projít po kempu, ať vidíme, jak pěkný tady ten kemp vlastně je. Přímo na naše tábornické místo nám za mírný příplatek dali ledničku a lednička funguje fakt dobře. U svého místa máme spolu se sousedy na půl takovýhle zdroj vody a elektrickou přípojku. Do té máme připojenou ledničku, ale taky světlo a nabíječky na mobily. Kemp je plný zeleně a
Na každém místě aspoň trochu stínu. Méně než 100 metrů od našeho tábornického místa je tady ten pavilon se sociálkama. Když vejdeme dovnitř, tak tady je prostor pro umývání nádobí. Toto je pro změnu prostor pro ruční praní. Je pár kabinek s umyvadly, zrcadly a zásuvkou třeba na holící strojek. No a taky pračka, nebo spíš pračky. Tady už se dostáváme ke sprchám. Mně se líbí tady ta velká, já vím, že není určená úplně pro mě, ale když je tady volno, tak do ní rád zajdu. Takhle je tu celá řada sprch. Otevřeme si. A vždycky na začátku je takováhle převlíkárnička a za ní prostor na sprchování. No a pak samozřejmě to důležité, no to jsou záchody. Přátelé, oni tu vědí, k čemu slouží prkínka a že je potřeba papír. A ty záchody jsou průběžně pořád čisté. Za tohle fakt má ten kemp uznání. Celkem nedaleko to máme i k recepci a za recepcí je bazén. Bazén se otvírá až v 10, to je až za chvíli, takže tady zatím nikdo není. A opět je tu pár vychytávek. Tady musí každý nechat svoje bodky a má možnost si před bazénem odskočit na toaletu a osprchovat se nebo převlíct se. No a pak se každý musí osprchovat, opláchnout nohy a pak už vzhůru do bazénu. Musím ocenit, že tady nikdy nedělali děti žádný velký binec a v bazénu, kdykoliv jsme tady byli plavat, byl poměrně klid. Celkově musím říct, že v kempu vládne klid, mír a pohoda. Lidi se tu chovají slušně. Večer, když se náhodou někdo hlasitěji pobaví, tak po 10. už je klid. Fakt ideální místo na klidnou dovolenou. Teď nějaké to srovnání. Já nevím, kolik teď stojí nocleh v Pasohlávkách, ale myslím si, že kolem 1000 za noc už to asi dneska bude. A taky vím, jaký tam je všude bordel, hlavně v noci. No a tady za 50 € je fakt krásný kemp, kousíček od moře a je tu klid. A na tomto výletě se nám konečně podařilo navštívit i první vinařství Château Chaussée. Tak uvidíme, s jakou nás tam přivítají. Mají tu krásnou prezentační místnost. Quite light, fresh, floral and really mineral. So this rosé, it's a blend of 3 grapes, Cinsault, Grenache and a little bit of Rolle. So to bring the acidity at the end and the freshness. Tak co na to říkáš? Jsem si dneska říkala, že nesnídáme víno a na to už přišlo. Mm-hmm. So this rosé, it's a blend of 4 grapes, Cinsault, Grenache, Syrah and a little bit of Mourvèdre. So that's why it's a little bit more dark in the color than the first one you had. This one, we aged it 6 months in a stainless steel for a good balance. So you don't have any acidity, it's a rosé really fruity. So with a little bit of tannin at the end, so you can eat something with this kind of rosé because it's strong enough. Růžová vína se vyrábí z červených hroznů. Taňčko, je to tak. Růžová vína se vyrábí z modrých odrůd a dělá se to tak, že se na těch slupkách nechají po vylisování ležet, nechá se ten mošt ležet jenom krátce. A on tím pádem chytne jenom jemnou barvu a jenom jemné třísloviny z těch slupek.
A musíme říct, že růžová vína umí málo kdo, že dobré růžové jsem v životě asi ještě moc nepil a proto... Tady to umí. Proto mi růžová vína moc nechutnala, já jsem to nikdy nepreferoval. A to, co potkáváme tady, a teď tady v tom šato, to je jako fakt paráda. To beru růžová vína na milost a ta harmonie, ta krása. Navíc, jak slyšela, tady to víno je složeno ze 4 odrůd, to znamená, že je to kupáž, taky takové francouzské slovo. A umění toho vinaře je tu kupáž, ano, složit tak, aby byla harmonická. Takže žádná směska. Tohle je kupáž. So first red, this one is a 50-50 blend, 50% Syrah, 50% Cabernet Sauvignon. It's a 2019 vintage, so 5 years old red wine. This kind of red, you can age it 10 to 15 years. Tak přátelé, máme první vzorek červených vín a jako víno je to sice nádherné, to jako musím nechat, ale 22 € za 7, tam ten poměr cena-výkon úplně nesedí. Je vidět, že jsme v oblasti, kde ty rozéčka, ty růžová vína, to je to, co je tady prostě perfektní. A na ta červená vína, na ty se spíš těšme až do údolí řeky Rhôny. Víno je to bez pochyby nádherné, to v každém případě. Ale přátelé, 40 € za 7. Ten poměr cena-výkon ne. Víno je to krásné, jsem rád, že jsme ho mohli ochutnat, ale něco tady koupíme, ale bude to mít jinou barvu než rubínově červenou. Popojeli jsme na kopeček k vesnici Gazin. A údajně to má být nejkrásnější vesnice Francie. No, tak jsem na to zvědav. To je přesně to fáro, kterým jezdil Finés jako četník. Vesnice je na kopci a je odsud krásný výhled do krajiny, na vinice a na záliv Saint-Tropez. Přátelé, v Gazin je nejužší ulička světa. No, já ji neprojdu, ale Stáňa to dá, zkus to. Já vím, že klobouk se ti tam už vejde stěží a on je ohebný, zkus to. Vtáhni břicho, já si myslím, že ty to projdeš. To se nezarazíš. Já to nepotřebuji. Ale bude to pěkný video. To je mi jasný, ale marný. Já bych to prošel, ale chybí mi tak 20 cm. No jo, no tak to masný. Ale napůl jsem tady napasovaná, tak jako to stačí. Ale fakt, vtáhni trochu břicho a seš tam. Pak už to rozšiřuje. Ne. Tak přátelé, já uličku nemám šanci projít, ale aspoň sem strčím kameru. Pak už dál se to jako rozšiřuje, ale prostě v tom nejužším místě, však já tu kameru otočím, prostě tady v tom nejužším místě, vidíte, si prostě to nedám, no, tak trošku něco málo chybí. Ještě shodím 2 kila a už to dám. S nulou. Přátelé, ještě pro vás, kteří jako si říkáte, že jsme fakt jako tlustí, že to nedáme, já nevím. Ta ulička má v nejužším místě 29 cm. Tak kdo z vás to projde? No, sáhněte si. Já bych to dala, ale jelikož jsem klaustrofobik, tak ani omylem.
Ale jinak jako pěkné to tu je. To se jako musí nechat. Fakt jako krásné, malebné je to tady. Tak ještě se k té nejužší uličce světa podíváme z opačné strany, protože odsaď bude taková jako líp vidět. Tak takhle se do ní v podstatě schází z vrchu jako do takového trichtýře. Pořád by to šlo, ještě by to šlo, a tady jsem někde skončil. Přátelé, na zdraví. Jarečko měl pravdu, tohle to je neskutečný výborný. Měla by to být rybí polívka s opečenou bagetkou, česnekovou omáčkou a sýrem. To strašně zvláštní kombinace, ale mně to přijde hodně dobrý. A přišel druhý chod, filet z oráty na grilované zelenince. Stání, jak hodnotíš druhý chod? Poslední díl našeho oběda je dezert. Čokoládový mousse. Mouse. Aby to bylo kompletní, nesmíme zapomenout dát si na závěr kávu. Romantik. Přátelé, Stáňa se rozhodla, že dá druhý pokus a že tu uličku, nejužší uličku světa, prostě protáhne. Tak uvidíme. Pokud se to povede, tak tenhle film uvidíte. Pokud se to nepovede, tak je možné, že ho neuvidíte. Já jsem slíbil, že když tam uvízne, že ho prostě vykopu. Nějak ven, jako, že ho zachráním. Takže jste svědky světového pokusu o průlez nejužší uličkou světa. Stáni, můžeš. Ještě kousek a seš tam. Necpi se nic. Oh my! Ještě kousek. Ještě kousek. Ne. Je tam. Nemožné. Ty to dáš i zpět? Ty to dáš i zpátky. Přátelé, máte teď k dispozici rozhovor s šampionkou, která polezla nejužší uličku světa. Není sice jediná, ale za to je nejlepší. Tak Stáni, jaké z toho máš dojmy? Dojmy jsou super. Ano. Na to, že si to dala přímo po obědě, tak je vidět, že oběd asi byl chudý. Nebo co? Nebyl chudý, byl opravdu velmi vydatný, ale to růžové víno, to prostě pustilo. Seš dobrá. Stáni, seš fakt dost dobrá. Přátelé, přijeli jsme k Chateau Minute, což je asi nejambicioznější vinařství v regionu Azurového pobřeží a zálivu Saint-Tropez. Vůbec nevím, jestli budeme mít peníze na to, aby jsme tady koupili aspoň jedinou lahev, ale zkusíme aspoň ochutnat. Bonjour. Takže je to super, máme povoleno natáčet. White is very mineral, very dry.
dry. It's 100% of Rolle. Rolle is the same grape as Vermentino. So M Rosé is the most popular one, the one that we sell the most in volume. We'll do 50% that we sell in France, 50% that we export all over the world. So very easy to find this one. Maybe you already know it at your place, yeah. So this one you will see it's very light, very fruity. You will smell some notes of peach and red fruits. Krásná, ovocitá, harmonická. Za mě jako není co vytknout, já jsem zvědavý na tu vyšší řadu. Oh là là. Prestige Rosé is really the typical rosé from Provence, very mineral with a little acidity in it. So it's rather also to have with food, like for the white. We all kind of Mediterranean food, Provençal food, very nice. For the blend, it's a majority of Grenache, 70%, with Cinsault, Syrah and Rolle. Mourvedre and 15% of Syrah. It will be aging for 1 year in oak barrels. So in that one you will smell the wooden and smoky side of the barrels and some notes of vanilla because they are French oak barrels. No, parádní to bylo. A dojeli jsme k řece Verdon. Tady mi krajina trochu připomínala Korziku. Přijeli jsme do kanionu řeky Verdon. Taky se mu říká Evropský Grand Canyon. Je hluboký až 700 metrů a dlouhý 25 kilometrů. Pojedeme na vyhlídkovou cestu, která by měla mít vyhlídky, z které by tam mělo být vidět. Tak jsme na to zvědaví. As an easy chair, love fresh as the morning air, one love that is shared by two. I have found with you like a rose under the April snow. I was always certain love would grow. Love ageless and evergreen,
Přátelé, tak tohle je fakt něco velkolepého, až neuvěřitelného. Spirits rise and their dance is unrehearsed. They warm and excite us, 'cause we have the brightest love. Two lights that shine as one. Morning glory and midnight sun. Time we've learned to sail above. Time won't change the meaning of one love. Je n'ai pas peur de la route, faudra voir, faut qu'on écoute des méandres creux des reins et tout ira bien là. Le vent nous portera. Ton message à la grande eau, c'est la trajectoire de la course à l'instantané. Le velours, même s'il ne sert à rien, le vent l'emportera, tout disparaîtra même. Le vent l'emportera. La caresse et la mitraille, cette plaie qui nous tiraille, le palais des autres jours, d'hier et demain. Le vent les portera. Génétique en bandoulière, des chromosomes dans l'atmosphère, des taxis pour les galaxies et mon tapis ralenti. Le vent l'emportera, tout disparaîtra même. Le vent l'emportera. Přátelé, dojeli jsme k jezeru Saint-Croix a chtěli jsme si půjčit elektroloďku, ale ty už nejsou k dispozici. Tak zkusíme aspoň šlapadlo. Tak nakonec pro nás loďku vyčarovali. Zrovna ji někdo vrátil, tak pojedeme na loďce. A jedem! Rychlostí šlapadla. Ale nemusíme šlapat. Shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor early in the morning. Way hey, ahoj! and up she rises, way hey, and up she rises early in the morning. We'll put him in a longboat till he's sober, put him in a longboat till he's sober, put him in a longboat till he's sober early in the morning. Way hey, and up she rises, way hey, and up she rises, way hey, and up she rises early in the morning. Přátelé, jsme v Provence. A co je typické pro Provence? No jasně, levandulky. Na vedlejším poli jsme viděli, jak jezdil kombajn
a jak je sklízel. To je neuvěřitelné. O mamu. Už se mi tady chce jenom lehnout a spát. A těch včelíček, ten bzukot, to je neuvěřitelný. Ten med bych chtěla ochutnat. Ta už nebude na kytičky, ale ta bude až o květech. No, protože už je víc jak 3/4 je odkvětla. A nebo třeba na semínka. Přátelé, posunuli jsme se o pěkný kus dál a jsme v kempu, ve vinařském kempu nedaleko Avignonu. A náš dnešní cíl je vinařství Château Grand Retour, neboli Velký návrat. A i my to máme pojaté jako velký návrat, protože v tomhle vinařství jsme byli před 2 roky. Tenkrát tam byl úžasný vinař, děda, který se nám perfektně věnoval a s kterým jsme přechutnávali ty pomyslné schody, kdy na vrcholu hitparády bylo slavné Châteauneuf du Pape. Tak teď se tam jdeme po 2 letech podívat a já se strašně těším, že tam dědu zase potkáme a když budeme mít velké štěstí, tak s ním zase projdeme schody. Jedeme krásnou krajinou, kde je to samý vinohrad. Povšimněte si zdejší kamenité půdy, která dodává vínu specifickou mineralitu a také velmi nízkého vedení. Velmi nízké vedení má taky svoje odůvodnění. Ty kameny se přes den ohřejí od sluníčka a přes noc sálají horko od spodu. A protože jsme v podhůří Alp, tak noční vzduch, chladný z hor, který se sem sfoukne, dodává hroznům kyselinky. To vytváří dohromady společně to zvláštní teroár, díky kterému jsou vína ze zdejšího kraje od řeky Rhôny tak specifická a hlavně dobrá. A tady jsme popojeli o kousíček dál a je zde výrazně mladší vinohrad a taky je zde už vedení mnohem vyšší. Ten důvod je prostý. To nízké vedení nejde strojově obdělávat, nejde sklízet kombajnem. Tohle teoreticky být sklízet kombajnem mohlo. Opět si prosím všimněte velmi kamenité půdy. Tady by se snad nic jiného než víno pěstovat nedalo. Tak děda tu prý dnes není, ale bude tu v pondělí, takže v pondělí se znovu vrátíme. And where do you come from? We are from Czech Republic. Ah, wow. Prague? Brno. I don't know. Sorry. Ten milý člověk se zlomenou rukou je syn majitele. Při poctivém přechutnávání všech vzorků, které zdejší šató nabízí, si s chutí prohlédl i část filmečku, který jsme natočili před 2 lety při cestě z Pyrenejí do Brna. No a taky zavolal svoji sestru, která se rovněž na chodu vinařství aktivně podílí, ať se jde na náš filmeček taky podívat. Taky jsme se dozvěděli, že ten milý děda, na kterého vzpomínáme, je jejich zaměstnanec, takže vlastně takový francouzský Aleš. Tak a jdeme do sklepa. Jdeme se podívat na bariky. A
tady zraje slavné Châteauneuf du Pape. Poctivě jsme to tam přechutnávali. Tak co, Stání? V pozadí se vypíná slavný masiv Mont Ventoux. Tak přátelé, a přesunuli jsme se přímo do městečka Châteauneuf du Pape. Je tu nádherných 35 stupňů, tak uvidíme, co tady. Do kopečku. Uvidíme, co tu uvidíme. Přátelé, jsme u zříceniny hradů Châteauneuf du Pape. A po pravé straně, pozadí, je vidět řeka Rhône. Tak co, je ti teplo, děvče? Ani tak není teplo jako vedro. 36 stupňů, no. Léto, jak má být. Tohle dobu, co bys čekal? Zde ve svazích nad řekou Rhonou se pěstují hrozny pro výrobu slavného Châteauneuf du Pape. Chtěli jsme se podívat na hrádek, který se vypíná nad řekou Rhonou. Cíl byl jasný. Dostat se někam k řece. Na hrádek se nedostaneme. Ten je oplocený a vstup na něj není asi možný. Ale k řece jsme se dostali. Rhôna je na svém dolním toku zregulovanou řekou. Dostat se k ní není úplně snadné, protože kolem dokola jsou protipovodňové hráze a odvodňovací kanály. Ale my jsme se tady pod hrádkem k řece dostali. A tak, přátelé, můžeme říct, že jsme na břehu řeky Rhôny. Lovers say that in France, when they speak of romance, it means that it's so good, c'est si bon. So I'll say it to you, like the French people do. 13 euros a bottle. It's a wine that, it's not a complex wine, but with charcuterie, with cold meat, with cheese, some good friends, it goes down very nicely. Because it's oh so good, every thought, every sigh, every kiss leads to all. And I think you'll see Côte de Rhône, Gigondas, Châteauneuf du Pape. It goes up in levels. And this one's 50 euros a bottle, so it's a lot more expensive. It's not the sort of wine you drink every day, but for a special occasion or to offer as a gift, it's very nice. So please enjoy it. Přátelé, máme ve sklenici Châteauneuf du Pape. Ale nejenom ledas jaké. Tohle je Châteauneuf du Pape, kde sedmička přímo ve vinařství stojí 50 euro. Pan vinař říká, ale je to drahé a není to na denní pití. No, není, no. A zdraví. Velký svátek. Průjezdy starými městečky v Provence jsou rovněž cestovatelským zážitkem.
Que reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces beaux jours? Une photo, vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets doux, des mois d'avril, des rendez-vous? Un souvenir qui me poursuit sans cesse. Bonheur fané, cheveux au vent, baisers volés, rêves mouvants. Que reste-t-il? Stoupáme na boční masív Venty a blížíme se k cedrovému lesu. Un vieux clocher, un paysage si bien caché, et dans un nuage, le cher visage de mon passé. Tak přátelé, jsme na masivu Venty a dostali jsme se do lesa. A není to obyčejný les, je to Cedrový les. Jsou to cedry atlaské, které pocházejí z Maroka a z Alžíru, z pohoří Atlas. Jsou krásné. A tady na masivu Venty, podobně jako na Korsice, díky své odolnosti pomohly zalesnění. No a je tady přísná rezervace, nesmí se mimo značenou stezku a tak dál, ale les vypadá krásně, jdem na to. Dočetli jsme se, že les se není schopný samostatně obnovovat, protože pro mladé semenáčky zde není vhodné prostředí. Takže les, který byl vysazen v 19. století, se bez obnovy člověkem sám nemá šanci udržovat. Na jaře 2020 jsme měli koupené letenky do Libanonu a chtěli jsme se jít podívat na cedrový les. No tenkrát jsme nikam neletěli. A kdo ví, jestli do Libanonu někdy budeme moct letět. Ale tohle je tak trochu náhrada. Sice v Libanonu roste trošku jiný druh cedru, ale i tenhle ten je parádní. Došli jsme až na hranu masivu na krásnou vyhlídku. Na příjezdu k opatství byl skutečný nával. Inu každý chtěl tu krásu vidět. Přátelé, propracovali jsme se k opatství Panny Marie Synagoánské, nebo tak nějak se to asi čte, které je jedna velká turistická past, založená na tom, že kolem opatství jsou políčka z levandulí. A tak jako je to pěkný obraz.
No ale turistů se tady teda otočí fakt mraky. Každý si potřebuje udělat selfie v Levanduli se zajímavým pozadím. Tak stání, musíme si ho taky asi udělat, ne? Hele, máme taky selfie s Levandulí a s opatstvím. A jako jsme v obchůdku, kde mají takovýhle krásný model, ale co musím ocenit, tak to tady v tom obchůdku fakt nádherně, ale opravdu nádherně voní po levanduli. To teda jako nepodceněné. Mají tu mejdýlka, čokoládičky, vína, nějaký špiritusíky. Tohle vypadá na marmeládky, bandulový medík a medový chlebíček. Tady prodávají seno, teda aspoň to tak píšou. A různé smradivky. A jsme uvnitř opatství. Celkem zajímavé je, že na tom tabletu se promítá, jak to tady jako vypadalo tenkrát. Tyjo, ta Francie je fakt šílená. Jako jdu ze záchodu, tam taková ta francouzská, jak umývá ty hajzlíky a povídá, pre, já jsem princezna, kdo mě políbí, tomu dám kousek jabka, no nikdo nechtěl, jasný. Vydali jsme se po Avignonu na cestu vyhlídkovým vláčkem. Před námi po levé ruce slavný Avignonský most.
Je na čase se od dobrých vín u řeky Rhôny posunout někam dál. Ale náš oblíbený vinař, kterého jsme poznali při cestě do Pyrenejí a zase zpět, je tady na svém místě. A zase s ním projdeme schody. Tak přátelé, a jsme po schodech zase vylezli nahoře. Chateauneuf. Přátelé, abych zůstal věrný tradici, tak jestli chcete vědět, jak to chutná Chateauneuf du Pape, tak si sem budete muset přijet. Na zdraví. Tak takhle jsme, přátelé, letos projeli ty schody. I'm afraid to call your name, for I wear the skies to wicked games with you. Tak a takhle elegantně platíme mýto s jednotkou Go. Najedeme si do pruhu označeného Telepass. A je to. Přátelé, na základě tipu našeho kamaráda Libora jsme se ocitli na dalším zajímavém místě a to jsou kaskády Silence. Tak jsme na to zvědaví. Mělo by to být takové Plitvické jezero po francouzsku. No tak voda je tu azurová. To je azurová barva, jak v pokladu na Stříbrném jezeře. Další zajímavý tip, který nám dal Libor, je návštěva vesnice Cotignac. Jsme teď nahoře, na skále, kam normálně na náhorní plošinu vede cesta a jsou zde dvě hradní věže. A fučí tu ale šílený vítr. Před chvíličkou jsme byli tamhle nahoře u těch věží. A teď jsme sjeli dolů do městečka prohlídnout si to tady zblízka. J'étais prêt à graver ton image à l'encre noire sous mes paupières afin de te voir même dans un sommeil éternel. Même dans un sommeil éternel. Même dans un sommeil éternel. J'étais censé t'aimer mais j'ai vu l'inverse. J'ai cligné tes yeux, tu n'étais plus. No a tamhle nahoře jsou skalní obydlí. A nad nimi jsme na začátku byli u těch věží. Ça m'a fait mal de te faire mal, je n'ai jamais autant souffert. Je n'ai jamais autant souffert. Quand je t'ai mis la bague au doigt, je me suis passé les bracelets. Pendant ce temps, le temps passe et je subis tes balivernes.
et je subis tes balivernes. J'étais prêt à graver ton image à l'encre noire sous mes paupières, afin de te voir même dans un sommeil éternel. Même dans un sommeil éternel. Même dans un sommeil éternel. J'étais censé t'aimer, mais j'ai vu l'inverse. J'ai cligné tes yeux, tu n'étais plus la même. Est-ce que je t'aime? Je sais pas si je t'aime. Est-ce que tu m'aimes? Je sais pas si je t'aime. J'étais censé t'aimer, mais j'ai vu l'inverse. J'ai cligné tes yeux, tu n'étais plus la même. Est-ce que je t'aime? Je sais pas si je t'aime. No, náhodou seš dobrá, Proč je tam tma? protože jsem v jeskyni. No. Asi takhle nějak. Je sais pas si je t'aime. Je sais pas si je me suis fait mal en m'envolant, je n'avais pas vu le plafond de verre. Tu me trouves To je už je konec. si je t'aimais à ta Aha. manière. Si je t'aimais à ta manière. To jsme si přáli. Jak Stáni, jak se ti to tady líbí? Ohromně. Připadám se jako ve Wake v Motoju. Je t'aime, je sais pas si je t'aime. Est-ce que tu m'aimes? Je sais pas si je t'aime. J'étais censé t'aimer, mais j'ai vu l'inverse. J'ai cligné tes yeux, tu n'étais plus la même. Est-ce que je t'aime? Je sais pas si je t'aime. Est-ce que tu Stáni, tak já myslím, že skalní domy tady v té skále byly parádní, že jo? Ano, Že nám dal Libor pěkný tip. ano, určitě. Bylo to úžasné. Tak přátelé, jsme ve třetím a posledním kempu. Ale fučí tady tak strašně silný vítr, že jsme na našem původním místě nemohli postavit stán. Nakonec jsme ho postavili na místě náhradním, kde je tak trošku v závětří. Ještě nám musí přesunout ledničku, protože tu já sám neunesu. No, tak vítr trochu fouká, už se to tady trošku zlepšuje, no. Tak máme trošku... Dneska je drama den. Jareček si přál drama, tak se ho dočkal. Prvně se udělal velký vítr, takže po celou cestu přejezdu z jednoho kempu do druhého kempu nás provázel vítr, který samozřejmě se zesiloval, až opravdu fučel hezky. A mě celou cestu se v hlavě odvíjel plán, jakým způsobem budeme tedy stavět stan. Ano, přijeli jsme na místo a začali jsme stavět stan. Málem jsme letěli na měsíc i se stanem, že jsme nakonec museli najít jakoby jiné místo v kempu, kde bychom se úplně jako nevznesli. No a teď jsme doma foukali madrace. No, tak přišla drama číslo 2. Podívejte se na moji madraci pro skromného člověka se 75 nafouknutími. Ovšem Jareček si nafoukl matraci se 120. No a tuhle už se nám to začalo klubat. Tady už se nám dělá boule veliká, jako celá Afrika. Tak doufejme, že se nevzneseme ještě s celým stanem a madracemi dohromady. Ono to na tom videu není tak poznat, ale ten vítr je fakt extrémní. Normálně ta konstrukce stanu si v tom větru lehla na tom původním místě a nebylo možné ji zvednout. Tak tady ten křák nám dělá závětří a snad to přečkáme ve zdraví. Do rána se vítr utišil a byl zase krásný letní den. Pak jsme ale z bazénu viděli stoupat kouř.
No a potom začal hasičský koncert. Byli jsme moc rádi, že byli tak šikovní a se cvičení, protože hořelo fakt těsně za kempem. Přátelé, náš poslední francouzský večer jsme se ještě rozhodli projít po Saint-Tropez. Sice jsme tu byli minulý rok, ale Saint-Tropez je místo, které se neochodí. V Saint-Tropez je jedno místo spojené s jedním hercem a s jednou úžasnou postavou. Četník ze Saint-Tropez. Ale dovnitř letos nepůjdeme. Už jsme tam byli v loni. No a tady už přicházíme na slavnou přístavní promenádu v Saint-Tropez, kde se vždycky v Četnících dělá ta maršparáda a kde Četníci letěli s tím lítacím talířem. No dneska to tady trošku jízdí takové škaredé lodě, no. Jako ty lodě jsou pěkné, ale prostě to tu jízdí, no. Je to takový paradox, ale je to tak. A tak aspoň na obrázku se tady dá podívat, jak to tady vypadalo dřív. A taky tady mají zmrzlinu. Padá mi to, tak musím rychle lízat, než mi to spadne. Stání, jakou máš? A ty máš klementínky z Korziky. Tak co, Stání, jak se ti líbí lodičky? Vůbec, přes mě není vůbec nic vidět. Přátelé, přejeme vám dobré ráno z Monaka. A rovnou se vyjede z parkoviště výtahem a je tady takový krásný trh. To je situace. Monacká policie to tady zablokovala, autobus to nemůže stočit. Holt v Monaku je všude málo místa. A tady jsou zajímavý květáky, jako tady je zelený květák, fialový a žlutý. No kdo z vás to má? Rajčata zelená, červená, oranžová, fialová a normální. A jak říkávala babička, nejlepší bramburky jsou malínový, neboli malinový. Jak jste viděli, tak v Monaku jsou ulice úzké a místa je tu málo. A Ivo Rittig jel se svým Porsche a najednou proti němu autobus a nějak si blbě vyhnuli a ten autobusák mu urazil zrcátko. A on po něm začal ješet. Ty debile, jsme urazil zrcátko, víš, kolik to stojí? A autobusák říká, no pane Rittigu, vy by nedáváte kvůli zrcátku, ale já jsem vám taky urazil ruku. Ty vole!
tohle? Rolexky! A taky je tu řeznictví, kde se stojí fronta. A mají tu taky holubici míru. Přátelé, formulový obchod. Ale to voní. To by slušelo Alešovi. Ale od přísamen. No a tady už se blížíme k přístavu. A jaký výhled máte vy v sobotu? Tak přátelé, a tohle je opravdu poslední koupání. V Monaku, Azurovém moři, tak po tom, co jsme přijeli, tak jsme to tady zahájili, moře mělo krásných 29. Pak po týdnu přišel ten Mistral, který to všechno ochladil na 17 a teď už má moře zase docela příjemných 22. Takže poslední vykoupání a jedeme, no. Teklo to. Tak ahoj.